Takže čus, vítej u dalšího videa, dneska si povíme pár novinek ohledně mého kanálu. Určitě jste postřeli to, že už se nemenuji Adík, ale že už se jmenuji Losos. Je to kvůli tomu, že Adík už se mi prostě nelíbilo a připadalo mi to takový dětský a trošku takový jako... I trošku jako, že by to bylo teplý, víte co? Tak jsem se rozhodl, že se přejmenuji na Losos, protože je prostě hustý a Losos je borec. S novým názvem kanálu muselo přijít i nové logo. Pokud nepočítám tu rybu, kterou jsem kreslil docela dlouho, tak to logo mi zabralo jenom asi 20 minut, ale tak já jako... Fakt, je to docela lehký, jako je to prostě takový jednoduchý, že jo, prostě to logo, ale líbí se mi, že to je prostě takový jednoduchý, víte to, že to není přeplácený a myslím, že tohle mi bude bohatě stačit. Takže tady máte timelapse, abyste viděli, jak se to dělalo. Tak já doufám, že se vám to logo líbí, protože, nebo obecně, že se vám prostě líbí, jak se budu jmenovat a jak prostě, no jako, můj styl videí to teda moc nezmění, víte co, ale prostě chci být Losos, už nechci být Adík, i když na tom logu mám Adík, protože jo, chápete, to je jakoby klasika, ale spíš jsem ten Losos, jako ta rybička, víte co. Takže doufám, že se ti video líbilo, pokud ano, tak dej like a určitě se nezapomeň podívat na video z GTAčka Funny Moments, který jsem vydal před pár hodinama. Tak se mi a čus.